kapely, která se jmenuje Vint Holland. Jsou to fotografie Tomáše Kališe z Nizozemí. Na úvodci poslechnete árii Jana Antonína Lossiho v podání Kateřiny Pašové. Vítám vás na další výstavě nazvanou tematicky Vint Holland. Moji přátelé z Holandska by asi nebyli příliš nadšení, kdybych jim řekl Holland, protože oni jsou to zákliví a nevím, stále mi říkají, je to Nederland. Říkám, aha, nízká země, dobře. takže jako za toho Holanda bych asi od ní dostal přes ruce dneska, ale přežili by to určitě. Na druhou stranu musím vzpomenout, že jsou to čtyři hudebníci a byl jsem v Holandsku už čtyřikrát. Ty vztahy se za 10 let tak uspevnili, že poslední dva roky jsem u nich takzvaně zakempil a žil na houseboatu, cestoval s nima přes větrný mlýny, celým Amsterdamem, přes květiny zahrady Keppenhof, úplně neuvěřitelné výstavy, co tam jsou každý rok v dubnu, tak to je, kdo neviděl, no, asi nepochopí, protože to je mraky květin. A jako alergik jsem si to jednou vyzkoušel. Myslím si, že to stačilo. Pokaždé, když tam jedu, tak prostě zásobu léku sebou, abych vůbec tohleto pak přežil, protože ono jako v dubnu nalíchat se tam opravdu těch pilů, to je něco skvělého. Vždycky o doktorů, ty jsi zase jel do Holandska, jasně. Tak říkám, všechno do hlavy nenáspu, takže si jemu zápisník, nebo zápisky k ruce. Na to jsem si to tak pěkně, jak abych to tady neblekotal. Jak jsem říkal, s tím za čtyřma přátelama, se kterými jsem se zkamarádil před lety, a to na Dudáckém festivalu ve Strakonicích. Oni mě v podstatě jednou pozvali do Holandska a v té doby, kdykoliv jsem přijedu, oni jedou jednou za dva roky na Dudácké festival právě do Strakonice a říkají, tak přijeďte se, najdeme na pivko, ukecáme, projdeme, to je tady novýho. Jsou tam takový vazby, že oni mě vezmou v podstatě do větrných mínů, které jsou pro normální návštěvníky zavřený. Tak oni přijdou a řeknou, hele, to je náš kamarád, pojď pozorovnit. Normálně jdeme do větrných mínů a procházíme se vnitřkama větrných mínů. Tam se normální návštěvníci neustanou, že opravdu ta vazba je hodně silná. Na těch fotografiích tady, co jsou vystavené, vznikaly ve spoustě měst, a to od cílu země, od Rotterdamu přes Amsterdam až po sírové městečko Alkmaar, holandský sír, je to prostě to nejlepší, co může být asi na světě, ačkoliv takovou tu mojí největší top cestovatelskou je Francie. Bohužel tady teda síry vyhrávají na plné čáře před Francií, takže je to značí asi síry.
fotkách tady vidíte určitě potom ještě dokumentaci ohledně květinové burzy. To je jedna věc, která mě zaujala asi na té zemi nejvíce. A to je to, že zatímco jdou všichni spát, tak prostě mezi 8 hodinou večerní a půlnocí oni sklízí květiny, převáží je na velkou burzu, kde v 6 hodin ráno startuje burza, která končí 10 hodin. A pokud končí v 10 hodin ta burza, tak vlastně ty první květiny, které byly vydraženy v 6 hodin ráno, už jsou nakládány do letadel a míří přes Německo, Českou republiku, prostě na Dálný východ. Neuvěřitelná věc. Rychlý zpracování, tak paráda. Jak jsem říkal, to nezažil, asi nepochopí. Nejsem moc velký řečník, toto asi ukončím tuhletu úvodní řeč, ale je tam určitě míra poděkování, která patří rodině, protože ta vždycky musí utrpět to, když někam cestuju, to když se prostě neozvu, což je u mě zvykem, že se neozývám, jestli jsem dojel v pořádku a tak dále. Při té tvorbě je tam hodně velká podpora z jejich strany, protože já jsem schopný zavést prostě do pokoje, zavést na půl na chalupě 2-3 hodiny, 4 hodiny nebyly a tvořím. Prostě nechci být rušený, tvořím, vypnu telefon a nejsem. Další poděkování by mělo zaznít, nebo určitě zazní a patří Rabasové galerii za pronájem místnosti, za spolupráci, tvorbu fotek, na pozvánky a na plakáty. Musím poděkovat samozřejmě firmě Fotostar, která umožnila zhotovit velikosti fotografií a doručila je v podstatě zpracované na moji adresu. A poslední poděkování by mělo patřit městu Rakovníku jako takovýmu za finanční podporu grant kultury města Rakovník. Takže tím by asi všechno. A zahájil bych výstavu, že zahájená. Samozřejmě bych vás chtěl pozvat občerstvení, víno a nějaký pochutiny. To vše.